A nyní už mi dovolte přivítat účastníky první panelové diskuze, odborníky, kteří se mají tomuto tématu opravdu co říct, a to Honzu Buriana ze společnosti Trust, Lubomíra Račka, ředitele Evropského data studia koncernu US Steel a Michala Fichtera, ředitele digitalizace ze společnosti Continental. Děkujeme, pánové, že jste se k nám připojili, že jste se na nás našli čas. A Honzo, já ti tímto předávám slovo. Dobře, díky moc. Všechny vás tady vítám. Strávíme teďka spolu přibližně nějakých 35 minut. Doufám, že intenzivní diskuzí na téma umělé inteligence a hlavně to, jak umělá inteligence vlastně pomáhá přímo ve výrobě. Ještě jednou zdravím Lubomíra, zdravím Michala a pojďme na to. Mimochodem, ještě než začneme, teda ještě možná řeknu takový svůj poslední dojem. Minulý týden jsem vlastně strávil v Hannoveru na Hannover Messe, což je největší veletrh svého druhu vlastně s technologiemi pro výrobní firmy, kde téma umělé inteligence velmi rezonovalo. V zásadě na každém stánku byl prostě k tomu nějaký odkaz, nějaký banner, včetně samozřejmě strojového vidění, včetně kontroly kvality, včetně různých algoritmů, kopilotů a tak dále. Takže v zásadě teď se vlastně naším webinářem trefujeme úplně do toho největšího píku a doufám, že to bude pro všechny, nebo věřím, že to bude pro všechny hodně zajímavý. Zeptám se svých hostů, svých kolegů, nebo v zásadě kolegů, aby nám možná na začátku trošku popsali svoji roli ve firmě a jak ta role vlastně souvisí s digitálními inovacemi. Poprosím Lubomíra, aby začal a pak předám slovo Michalovi. No, dobrý deň všetkým. Tak ja sa volám Ľubo Račko a momentálne pracujem v US Steel. Táto firma US Steel samozrejme kladie veľký dôraz na zavádzanie rôznych AI technológií, ktoré dokážu tú výrobu, ale aj kvalitu rozhodne radikálne zlepšiť. O tom, že to tu berieme tak troška vážne, svedčí aj to, že na tom internom IT, ktoré tu máme, pracuje zhruba 10% ľudí práve na týchto technológiách AI. No a ja mám v tejto firme na starosti práve ten vývoj tých AI technológií, poviem, že ktoré sú šité na mieru našim potrebám. Tak jo, díky. A Michale? Uh, Michal Fichtner z Continentalu. V Continental nevyrábí jenom pneumatiky, ale vyrábí i elektroniku do aut, takže já jsem z té části, co vyrábí elektroniku do aut a vlastně mám na starosti celosvětově digitalizaci v business area UX, co dělá velký displeje a vlastně s mým týmem řešíme všechno od datového sběru, od různých digitálních dvojčat až po AI, ve kterém vidíme velký budoucí možnosti, jak rychle ušetřit peníze a jak rychle zefektivnit firmu. Díky. Já ještě možná představím krátce sebe. Já se jmenuji Honza Burian, pracuji ve společnosti Trask jako Head of Insight, co znamená jako člověk, který vlastně vyhledává nové technologie, jakým způsobem potom i předkládá vlastně tady kolegům uvnitř firmy a věnuji se zároveň popularizaci digitálních řešení, digitalizace primárně ve výrobním sektoru a v supply chainu. Tak zeptám se, nebo začnu se další otázkou a to je, jaký je váš vlastně názor, jak se díváte vlastně na současný vývoj té umělé inteligence? Jak významným pomocníkem to je? Lubomíre. Áno, áno. Tak my sa tu priamo riadíme sloganom, že transformujeme výrobu s pomocou dát a AI. A berieme to naozaj vážne. To v praxi samozrejme znamená spustu nejakých AI riešení jednotlivých projektov, ktoré idú vlastne naprieč všetkými našimi procesmi a činnosťami a dotýkajú sa samozrejme aj kvality našej výroby. Veľa sa však momentálne hovorí o akýchsi LLM modelov a kopilotoch, obrovská oblasť, klobúk dole, ale treba si uvedomiť, že pre tých praktických riešeniach veľmi stále ešte je tu strašne široká oblasť, ktorá sa venuje rôznym optimalizačným algoritmom a podobne, takže netreba zabudnúť aj na iné riešenia a nerozprávať všade len o LLM, ktoré sú určite úžasné, ale nie je to jediná AI, ktorá sa vyskytuje v našej dennej praxi. Díky. Michale, tvůj názor vím, že se tomu jako věnuješ taky jako hodně let, tak jaký máš vlastně názor na to, kam současné dění v oblasti vývoje umělé inteligence směřuje? A zatím bavíme se o tom spíš jako trošku jako z výšky, jak významným pomocníkem
AI může být v tom průmyslovém prostředí? Já na to mám jakoby hodně pohledů a oni jsou hodně jako rozdílný. Na jednu stranu, jakože AI a moderní GPT a všechny LLM modely jsou jakoby hodně fajn a můžou hodně pomáhat ve firmách a hodně top managementu si myslí, že to je ta věc, co zachrání tu firmu, jo? Nebo že to je ten game changer, který teďka přišel a všichni teďka začneme používat Copilota nebo GPT a všechno bude super a všechno tam nasypeme. Asi možná jako v dlouhé budoucnosti, jo, může nám to pomoci. Otázka, jestli nám to neubere nějakou takovou tu vědomost toho, co děláme a když budeme věřit jenom ChatGPT, co nám vysype za kód, budeme kódit nějaký programy, nebudeme tomu rozumět, možná uděláme víc problémů si. Na druhou stranu, jak říkal Lubomír, já se snažím se svým týmem doopravdy jako řešit problémy, které jsou teď a tady a jsou ve výrobě a tam ten ChatGPT ještě jako není úplně nejlepší věc, co můžete mít a skladním se k názoru, že doopravdy pojďme si vyřešit ty věci, pojďme si vyřešit na základě dat různých optimalizací a různých predikcí, co se může stát a pojďme doopravdy postavit řešení, který, nebo i třeba s kamerama, s Cloud Vision, pojďme prostě řešit problémy, které nás trápí teďka, jo? Takže to znamená, jak mít větší výstup, jak mít lepší kvalitu, jak mít menší scrap, což podle mě pro většinu firm je to klíčový, jo, a ne o tom, jestli když napíšou a tím napíše se zápis z meetingu, tak se jim sice udělá, ale co jim to přinese, jo, vždycky ten return of investment. A jako pravda, vlastně se dostaneme jako tou další otázku k tomu vlastně už praktickému využití. Já vlastně ještě z takového toho jako helicopter view bych vlastně dodal, že jako souhlas, no, že ono je to někdy, nebo je to hodně o tom, že vlastně tak jakoby v úzovkách jako klasická umělá inteligence, no to je tak jako hodně rychle, postavená na nějakých neuronových sítích nebo strojovém učení, tak to vlastně mám pocit, že firmy, jako spousta firm je vlastně v tom stádiu, že sotva jako začaly jako to vůbec nějakým způsobem řešit, tak najednou přišla generative AI a protože to je samozřejmě jako logicky jednodušší v uvozovkách jako v něčem, tak se vlastně vrhli na využívání spíš té technologie generativní umělé inteligence místo toho, aby vlastně rozpracovali, dopracovali, odpracovali, zaškálovali vlastně ten základ, který vlastně by měl jako pomáhat, přesně co se říkalo v těch ukazatelích výkonnosti a posunuli to prostě někam jinam a samozřejmě a víc, i v těch výrobních firmách víc jako k těm kancelářským procesům, protože to je zase jako pro mě i z mého pohledu jako jednodušší, než to řešit v té výrobě. A teď vlastně už se bavíme o AI agentech, takže to je vlastně jakoby další skok a ty vlastně ty technologické skoky jdou tak jakoby zrychlují, že vlastně hodně těch firm jako nevydrží vlastně u toho základu a ty manažeři mají vlastně pocit, že jim něco utíká, tak se snaží se jako to jako dohánět a vlastně za nima vlajou ty rozdělané projekty, nedodělaný a nebo prostě jenom jako odpilotovaný, ale ne zavedený vlastně do té denní praxe. No. Takže na druhou stranu, dneska jsem viděl jako studii pro DACH, to znamená jako pro ten německy mluvící region, kde vlastně to byla taková konzultační firma, kolem 200 lidí, tam měli vlastně jako z toho industriálního prostředí jako respondentů a v podstatě jako number one věc bylo jako z těch technologií bylo prostě umělá inteligence. No, takže ano, ale pak už se teda bavíme o těch jednotlivých use casech. Lubomíre, co vy vlastně konkrétně jako řešíte v oblasti využití právě té technologie umělé inteligence nebo těch jednotlivých řešení, které vlastně využívají tuhletu technologii? Buďte trochu konkrétnější a můžete klidně jako rozvést, vlastně na čem pracujete, co máte zavedený a jak to u vás funguje. Áno, samozrejme tých príkladov je viacej, ktoré by som tu vedel uviesť. Treba si uvedomiť, že kvalitu našich výrobkov ovplyvňuje niekedy aj to chemické zloženie napríklad. Čiže my sa zaoberáme už tým začiatkom, tou oceľou, ktorú vyrábame a už tam sme schopní priamo ovplyvňovať kvalitu namixovaním vhodných legúr, ktoré sa do tohto procesu vložia, samozrejme s ohľadom na cenové hľadisko a optimalizáciu. Ale teraz, keďže sa bavíme veľmi často aj o kamerových systémoch, hlavne teraz tu tak by som spomenul dve z nich, ktoré tu až v dennej praxi používame a sme ich vyvinuli my sami vlastnými silami. Jeden z nich je
sledovanie kvalitu orezu na moriacej linke. Moriaca linka je kontinuálna linka, kde nám beží ten pás ocele, alebo teda keď chcete nejaký kontinuálny pás, ktorý sa z boku opravuje, teda orezáva. No a náš kamerový systém sníma tento tvár tohoto orezu a ak je tam nejaký problém s nožom, tak sa to vyhodnocuje a automaticky je operátorovi signalizované, že došlo ku poruche orezu a je nutné urobiť nejaký zásah. Väčšinou to ide celé dni v zelenom, ale občas to zasvietí na červeno a vtedy je problém. Operátor si to samozrejme nevšimne, pretože nevie pri tom páse 8 hodín denne pozerať na to. No nevšimne si to, je to proste ľudský problém. Nie je to v ľudských silách stále zachytiť. Nie, samozrejme, po nejakej dobe to zachytí. Ten kamerový systém to chytá okamžite. No a samozrejme nám vie vygenerovať potom aj štatistické výsledky, ktoré nám vedia potom spätne kvalitári riešiť, aby sa k takejto udalosti už druhýkrát, aby sa nezopakovala, jednoducho povedané. No a ako druhý príklad uvediem možno troška kurióznejší. My tu máme ako pri výrobe tohto produktu aj samozrejme výrobu rôznych médií a tie médiá aj používame. Niektoré z nich, napríklad para, je ako médium, ktoré prenáša tepelnú energiu a keď tu prenášame po tých potrubiach, ktorých sú tu celé kilometre, tak občas sa nájde nejaká porucha, nejaký únik. Takže aj tu používame takýto kamerový systém, kde s dronom lietame nad potrubiami, urobíme spustu termosnímkov. Jeden let dronu to môže byť aj 1000-2000 termosnímkov a potom následne pôvodne operátor sedel nad tými snímkami a hľadal ten najväčší únik páry na tom termosnímku, to vidno ako také červené body. Hej. No a na to sme nasadili automatizovaný aj systém, ktorý priamo tieto snímky poviem, že spracuje vlastnými prostriedkami a vyhodnotí najdôležitejšie z nich, čiže my potom tento médium vieme kvalitnejšie dopraviť k tomu koncovému užívateľovi, pretože vieme opraviť tie najväčšie úniky najlepším spôsobom, najefektívnejším. Nevenujeme sa drobnostiam, ale riešime tie zásadné veci. A to predtým operátor veľmi ťažko, z 1000 snímkov, veľmi ťažko naozaj vedel nájsť to najhoršie miesto a ísť si s tým hravo poradí. Vedel by som uvieť ďalšie príklady, ale sú také, myslím, že ilustračné. Jo, pro to téma dnešního webináře si myslím, že to je víc než dostatečné. Ještě mi možná řekněte, vlastně, jak vlastně dlouho trvá, jakým způsobem, než tohle to vlastně rozjedete, než to řešení vlastně nasadíte, jo, než prostě si představím, že jsem zástupce nějaké firmy, které by se jako líbilo vlastně takové řešení mít, a teď vlastně nevím, co to vlastně znamená. Jo? Jak to funguje v praxi? Áno, my máme tú výhodu, že ako som už spomenul, máme tu na interných vývojárov, datových vedcov, všetko sú špičkoví ľudia, ktorí naozaj rozumejú tým problémom a riešeniam AI. To znamená, že u nás ten vývoj je taký spätý priamo s tými expertmi vo výrobe a to strašne urýchľuje všetko. My máme v prvej ruky tie najkvalitnejšie informácie o procese, aké môžeme vôbec mať. Čiže toto treba brať do úvahy, že ten externý dodávateľ, ak už nemá hotové riešenie a príde riešiť váš problém, tak je tam veľmi taký komplikovaný proces, aby to všetko pochopil, čo vlastne vy chcete riešiť. Toto je u nás vyriešené a nemusíme sa tým zaoberať. Čiže naozaj bavíme sa len o tom, že je to nejaký reálny vývoj, reálneho nasadenia nejakého toho modelu. A musím povedať, že máme riešenia, ktoré vznikli v priebehu 3-4 mesiacov od nápadu po realizáciu, ale máme riešenia, ktoré sú komplexnejšie a oveľa zložitejšie. Na tie riešime niekedy aj 2-3 roky, pokiaľ je to v tom plnom prevádzkovom stave. Treba si uvedomiť, že to neznamená, že o 3 roky je nejaký výsledok z toho nášho riešenia. Samozrejme používame metódy, kedy urobíme si proof of concept a neskôr MVP, čo je nejaký minimálny produkt, ktorý už dokáže existovať. Samozrejme nie je to plná aplikácia, užívateľ ešte nie je tak komfortne s tým, nie je schopný tak komfortne s tým pracovať, ako by bol zvyknutý, ako by chcel, ale už nám to generuje výsledky, už nám to generuje prínosy, už nám to zvyšuje kvalitu. A potom je nejaká pomerne dlhá doba, pokiaľ to dostaneme do absolútne
toho prevádzkového stavu, kedy väčšinou beží všetko automaticky bez zásahu operátora a podobne. Čiže keď vezmeme ten prvý bod, kedy nám to generuje výsledky, tak to je pomerne doskoro, je to povedzme niekoľko mesiacov vývoja. Ale od bodu, kedy to už generuje výsledky, ale už to má všetky prvky absolútne dokonalej aplikácie, tak tam je ešte dlhá cesta. Tá je fakt individuálna, niekedy sa jedná ešte o ďalší rok práce, povedzme. Zajímavý, díky, děkuju. Michale, u vás, jak k tomu přistupujete? Já jsem o tom teďka přemýšlel celou dobu, co řeknu, jo, a já řeknu nejdřív špatný příklad, jo, protože všichni většinou říkají, jak to všude je super a všechno funguje, a my jsme vymysleli, nebo kolegové přede mnou, co to měli na starosti, vymysleli super project. Vymysleli to, že vzali velký hráče na trhu a ve spolupráci s nima za hodně velkou částku peněz, několik hodně nul v eurech, udělali super řešení, který prostě mělo vyřešit všechny problémy naší business áry. To znamená, člověk nemusel nic řešit, zeptal se na jakýkoliv KPI, co existuje a jak ho má vyřešit a jaký bylo, proč je špatný v té a v té lokaci, a ten software mu měl odpovědět řešení. Jo. Po hodně letech vývoje, nebo minimálně po 2 letech vývoje se zjistilo, že vlastně jenom údržba toho řešení, jenom aby to běželo, tak bude stát jako třeba 200 000 euro ročně. Jenom za to, že se to vůbec nepustí žádná analýza, jenom čistě, že to poběží. Takže jsme to stopli, jo. Takže já jsem říkal, hele, super, ale chce to doopravdy být na zemi a chce to vyřešit ty základní problémy, které ty firmy mají, jo. A prostě u nás to je jasně výroba, jsme výrobní firma. To znamená, že my jsme vlastně začali dělat doopravdy jako řešení na míru pro daný problém. To znamená, máme problém, kdy se nám lepí displej s touchscreenem dohromady a vznikají tam bubliny, tak pojďme si kouknout na tady ten problém, pojďme ho vyřešit s AI, jo. A díky tomu, že vlastně doopravdy řešíme řešení, které jsou čistě na míru tomu danému problému, ale my díky tomu, že to vyrábíme v několika lokacích na světě, tak ten problém nebo to řešení pomůžeme krásně rozhodovat, a díky tomu jsme schopni prostě to řešení, a díky tomu, že máme hodně dat, sbíráme data už historicky všechny, tak pro nás to je třeba jako v rámci dnů až týdnů vyřešit takovýhle AI postavit, díky tomu, že máme teda interní lidi, kteří to AI udělají, a díky tomu, že rozumíme těm datům, jo. Nejhorší většinou na spolupráci s těma velkýma firmama nebo s těma konzultačníma firmama je, že vy prostě nejdřív strávíte strašně moc času nebo měsíce času toho, že jim vysvětlujete vlastně, jak firma funguje, kde jsou jaký data, co ty data znamenají. A oni nakonec stejně jako neudělají nic jiného, než že vám na to dají nějaký model genetický, protože nerozumí tomu problému většinou. Jo, rozumí sice AI, což je fajn, ale nerozumí tomu. Je hodně lepší prostě, když se člověk potom dělá jako vnitřně, interně, po malých krokách, protože za prvního to nebude stát šílený bambilion, za druhý doopravdy má to řešení v rychlosti, který potřebuje, a může ho kdykoliv změnit. Jo. Ono, ty velké řešení jsou sice fajn na jedné straně, na druhou stranu já prostě mám rád, aby to bylo vyřešený a aby se měl nějaký výstup v rámci dnu nebo týdnu. Ne? A nechci jako čekat další rok nebo půl roku, že mi někdo něco vyvine a pak najednou to nebude fungovat. Co pak budu dělat? Ale Michal, vy vlastně ale třeba spolupracujete s firmou Cloudcode, že ne? Takže nějakým způsobem jako využíváte, řekněme, už jako ta krabicová řešení pro vaše projekty. Jo. Víceméně my teďka vlastně jsme začali spolupracovat s Cloudcode, protože chceme řešit lepení displeje do rámečku, kde musí být přesně, kolem displeje musí být takzvaná spára, která má, já nevím, kolik milimetrů, a musí být přesně stejně. A vlastně my jsme hledali, protože nejsme úplně jakoby extra experti na kamery, nebo jsme nechtěli jako se učit kamerové znalosti plus AI, ohledně picture recognition, tak jsme řekli, OK, pojďme najít nějakou firmu v Čechách. Nejvíce mně se líbí spolupracovat právě s malýma firmama, se startupama, protože to na jedné straně nestojí úplně strašně moc, hodně peněz, na druhé straně ty firmy jsou hodně flexibilní. Jo. Není tam ta byrokracie, není tam složitosti, že se potřebujete domluvit na tom, že jim předáte data, takže si podepíšete NDA a pak scháníte 50 nějakých lidí, kteří sedí bůh ví kde na světě, aby něco podepsali, a něco se jim nelíbí na tom NDAčku, který vy máte jako třeba jako firma udělaný. Jo. Takže my jsme se rozhodli pro Cloudcode a vlastně si teďka řešíme dvě image recognition AI vlastně na kontrolu kvality, který vlastně jedno z těch řešení je opravdu nanášení toho rámečku a
než to slepíme dohromady, tak poznat, že to je špatně složený. To znamená, byl by to skrpt, který se nedá opravit. A druhý řešení, který s nimi připravujeme, je kontrola kvality vlastně škrábanců na výrobku. Jo. Jak máme velký displej, tak tam vlastně nesmí být nikde žádný vlasová škrábance, nic. A vlastně to řešíme, protože by nám to mohlo už spořit velké množství lidí v 3 lokacích po Evropě, kde jsou už ty lidi jakoby hodně drahý pro tu kontrolu. A jak říkal kolega Lubomír, je to taky těžké, když celý den budete koukat na nějaký výrobek a koukat se, jestli není poškrábaný na 100%, jako budete mít nějaký průsák, budete to posílat dál. A i to AI, který prostě nebude třeba 100%, takhle pořád bude mít větší šanci na úspěch než člověk. Mě by možná ještě zajímalo k tomuhle tématu vlastně taková ta infrastrukturní část. Jo? To znamená, abyste potom mohli ta řešení využívat, že jedna věc je ano, když je to něco jako cloud, když je to řešení jako cloud code, který vlastně nějakým zásadě jako vlastně teprve jako vytváří ten obsah, vlastně, který jo, tím, že něco snímá, tak to je jako jedna věc, ale možná to třeba budete třeba v budoucnosti muset třeba i s něčím kontextualizovat, s nějakými datama, které vám jdou třeba z toho stroje, nebo to už možná jako bude i teď, jo. Jak moc třeba vnímáte, že jste připraveni, nebo jestli to je nějaká výzva vůbec vlastně k tomu mít ta data, jo, nějakým způsobem, jo, prostě k tomu třeba k tomuhle konkrétnímu use caseu nebo i k nějakým dalším use caseům, že to je přesně o tom, že prostě mám ta data, mám je nějakým způsobem někde uložená, nějak s nima pracuju, v nějakých formátech a potom vlastně z těch dat já stavím ta řešení, do toho přesně můžu vzít jako nějakou část třeba to řešení cloud code, a ono mi to zase ale ono mi to vlastně něco ještě jako řekne jako ještě něco navíc, jo, než jenom to, jestli tam ten škrábanec je, nebo není, nebo jak moc tam je, ale dá to do kontextu přesně se směnou, s člověkem, s nějakým procesem před nebo za. Jo? Jak vnímáte tady vlastně tu datovou připravenost? A nebo je to nějaká výzva vůbec jako pro vás? Pro nás to zrovna výzva úplně není, ty data, protože my ty data sbíráme už historicky nebo hodně let a sbíráme všechny, jo. A já říkám, radši těch dat mít víc a udržet je 15 let a pak je mazat, než jich mít míň, nebo než je nezbírat a pak být překvapený, že se chci kouknout na něco do historie a nemůžu, jo. Takže my vlastně ukládáme všechny procesní parametry, ukládáme všechny naměřené hodnoty z výrobku a prostě držíme je 15 až 20 let v různých datových skladech. A vlastně díky i tomu jsme teďka schopní třeba si říct, jo, máme teďka třeba, nevím, problém, nebo potřebovali jsme teďka pro Cloud Code nějaký data, nebo s nimi vlastně pozdílet nějaký fotky nebo něco, tak prostě šáhnem si do datového skladu, řekneme si, chceme tohle a dáme jim to. Jo. Je to důležité, ale nejen to ukládat, ale i tomu rozumět, co ukládáte. Jo. Je prostě potřeba si říct, jo, chceme to, nebo ukládáme data, rozumíme jim a jsme schopni se k ním dostat, protože u nás to je trošku složitý v tom, že já nemám na starosti jako IT, nebo nejsem z IT, protože IT nám podporuje jako infrastrukturu, ale ty data jsou vlastně jako naše, jako digitalizace, nebo jako té části, jako co mám na starosti já, takže my jim rozumíme, jo. Dřív to bylo tak, že ty data mělo ve správě IT a oni jim nerozuměli. Oni prostě drželi taterový databáze nebo staterový databáze, které byly plný něčeho, ale vlastně nikdo nevěděl, co to tam je, a když někdo se k tomu chtěl dohledat, tak vlastně to byl strašně reverzní engineering vůbec jako pochopit, co tam je uloženého a jak to tam tu dostat zpátky. Takže my doopravdy se snažíme těm datům rozumět, sbírat úplně všechny, radši víc než míň a radši je potom po čase mazat, ale mít tu možnost s nima pracovat. Jo. Takže pro nás jsou data zlato a jako lidi říkají, že data jsou zlato nebo ropa a já s tím jako plně souhlasím a myslím si, že je potřeba ukládat jako všechno a pak mazat. Je to určitě jako velmi jako dobrá poznámka, hlavně jako inspirace pro firmy, jo, protože jsem se s tím jako setkal hodněkrát, že spousta firm, jako firmy jako abstraktní pojem, ale lidi té firma řekne, my vlastně ta data buď nemáme to přesně v formátech, nerozumíme těm datům, takže je pro nás vlastně složité jako nějaký takový jako use case vlastně vůbec jako naladit, takže potom vlastně většinou to vede k nějakému, že buď jako čekají, než ten projekt vůbec jako dokážou začít, a nebo ho ani jako nezačnou a pak dělají zase něco úplně jiného, protože si prostě nevyčistí ten začátek. Lubomíre, jak to funguje vlastně u vás? Protože jak zmiňujete, vy máte vlastně jakoby interní jakoby lidi v tom IT, kteří vlastně ty use case jako dělají, jako kteří vlastně jako vytváří to řešení, ale i oni musí vlastně pracovat s nějakými daty, které
která jsou vlastně někde přichází z těch výrobních systémů, tak u vás je to vlastně komplexní prostředí. Áno. Jak to vidíte vy zase? Jak vnímáte vlastně tu dostupnost a kvalitu dat? Samozrejme, ja vo veľa súhlasím s tým, čo povedal môj kolega, tomu môžem len rozvinúť alebo potvrdiť, že naozaj dáta sú našim pokladom a treba sa o nich aj takto starať. My máme to šťastie, že naše IT je tu historicky veľmi silné, keď to tak poviem, a radovo niekoľko stovák ľudí tu robí a aj robilo a mnoho systémov je aj nami vyvinutých. A aj keď neboli nami vyvinuté, tak o mnoho systémov sa staráme naozaj, poviem, že veľmi podrobne a vieme o tých dátach. Čiže menej bojujeme s tým, aby sme vedeli o dátach, tie technické podrobnosti, čo to sú a čo reprezentujú a tak ďalej. Skôr viac bojujeme s ich čistotou a kvalitou. To naozaj je veľmi dôležité, pretože mnohé tie dáta sú v rôznych formátoch. Myslím tým, niečo je v časovej osi a niečo je trebársku jedincovi. A pospájať to nie je stále úplne triviálna vec. Na takéto riešenia ich však to potrebujete spojiť. Čiže aj keď hovoríme o tom vývoji modelov a podobne, tak naozaj tam je strašne veľká časť tej predprípravy, kedy sa analyzujú tieto dáta a naši datoví vedci skúmajú z pohľadu tej informácie, ktorá je v nich tých dátach ukrytá, ako by sa dala využiť a či tam vôbec je tá informácia. No a čo sa týka toho množstva dát, tak ešte poviem, že to sú nepredstaviteľné kvanta dát, to sú niekedy sekundové dáta z niekoľkých stovák liniek, čo tu máme a podobne. To sú naozaj, možno, že na snímače, keď pôjdeme, tak to ani neviem spočítať. To je proste neskutočné množstvo všetkého. A prehrábať sa tým fakt je výzva. Niekedy to nie je jednoduché. Hovorím, našťastie máme tu spustu expertov, ktorí aj rozumejú tým datám. Takže áno, boríme sa s tým aj my a môžem len odporučiť každému, kto má možnosť ukladať svoje data, aby ich ukladal a aby ich nemazal, pretože on teraz nevie, na čo sa v budúcnosti použijú, ale tam je tá skryté celé know-how firmy v týchto dátach. To je prostě tak. To bych určitě podepsal. A vlastně u toho doporučení bych ještě chvilku zůstal. Obecně se zeptám, co byste doporučili firmám nebo nějakým vašim protějškům v těch jako v jiných firmách, kdyby za vámi přišli a řekli by: Lubomíre, Michale, my přemýšlíme o tom, že bychom třeba řízení kvality, kontrolu kvality řešili na bázi využití systému, třeba jako je Cloud Code, s využitím třeba umělé inteligence. Co byste mu řekli? Co byste doporučili? Kde začít? Čeho? Na co si dát pozor? Michale, pojďme. OK, co já bych doporučil? Já určitě bych doporučil vzít lidi, kteří tomu rozumí jako z té firmy. To znamená lidi z toho shop flooru, kde to vzniká, a nevzít jakoby lidi jenom, co jsou v kanceláři nebo co mají strašně daleko do té výroby. Jo? To znamená, musíte mít toho projektu vždycky někoho, kdo rozumí reálně tomu prostředí. Tím se tomu jako dát hodně, i věřit mu, tomu jako dát hodně možností a potom přivést firmu, která vám s tím pomůže, pokud si s tím nejste schopni pomoci sami. Jo? Takže to opravdu postavit to tak, aby vám, když si vyberete třeba Cloud Code, tak my s nimi se snažíme spolupracovat tak, aby jsme doopravdy tomu rozuměli a aby jsme, když tak, byli schopni si to ideál jakoby rozvíjet nebo poupravovat sami, jo? Aby to vlastně mělo pro nás přínos a ještě aby vlastně cokoliv, co děláte s jakoukoliv jinou firmou, aby ty data, co tam vzniknou, abyste zase vy je měli, aby neměla, nebo minimálně by měli oba, jo, ale abyste vy v budoucnosti, protože nevíte nikdy, co se stane s tou firmou nebo s váma, tak abyste z těch firm nebo z těch dat mohli kdykoliv těžit. To znamená najít toho experta se shop flooru, jim se doopravdy řídit, protože to není o tom, co si myslíme my v kanclu úplně moc někdy. Najít si partnera, se kterým, když potřebujete spolupracovat, tak spolupracujete, ale doopravdy, že vy jste ten vlastník potom toho řešení v konečném sledku a říct těma datama do budoucna. Je tam ještě potom nějaký, jako řekněme, třeba element vlastně zaškolování lidí potom na tu práci vlastně s tou technologií, nebo vlastně i zavádění, že automotiv typicky musíte mít potom na všechno proces a zase to asi budete muset nějakým způsobem i zahrnout do vašich jakoby, procesů, který budete to muset nějakým způsobem i kalibrovat a tak dále. Vnímáte i tohle, že může být nějaká jako, nevím, jako nějaká aktivita, na kterou je potřeba se zaměřit?
Já bych možná řekl, že spíše potřeba se potom zaměřit na Víte co, vy potom přinese super řešení a kdo to nejvíc bude sabotovat, jo? Pak to budou sabotovat nejspíš operátoři, protože budou vidět, že to je problém, že jen to sebere práci, jo? A tam je potřeba si od začátku jako rozmyslet, co vlastně potom bude, jo? Protože i v hodně firmách vlastně nebo v těch menších firmách sice tam je někdo jako nějaký šéf nebo nějaký ředitel, ale většinou, a já jsem to četl teďka v hodně i článkách, vlastně nebojí se lidi ředitel, ale ředitel se bojí víc lidí, jo. A je fajn, že potom firma udělá řešení, nějaký chytrý člověk nebo nějaká chytrá firma jim pomůže vyřešit vlastně problém, ten problém dají do výroby, ale jestli ten problém je, nebo jestli to řešení je udržitelný, jo. Takže já bych to spíš viděl než jako ty procesy to vyřešíte. Jo? Když to řešení bude žít, tak je jasný, že ho potřebujete kalibrovat, je jasný, že potřebujete dělat nějakou statistiku, nějaký SPC průběhy, to se dá vyřešit, ale důležité, aby to řešení žilo, jo? Aby potom to řešení se tam nedalo a za 2 dny tam někdo přišel a prostě to protože hele, tomu nevěříme, nebo to nefunguje a potom vlastně se vyinvestovali peníze, vyinvestoval se čas a řešení stejně jako není použitý. Jo. Takže toho spíš jakoby já bych to jako směřoval tímhletím směrem. Jo. Udržet to řešení v chodu. A přesvědčit ty lidi ve výrobě, že to nesebere jim práci, nebo případně my se snažíme i a poslední věc, co tomu řeknu, my se snažíme i ty lidi jako rozvíjet. To znamená, já se nesnažím hledat lidi zvenku, já se snažím hledat lidi z firmy a vlastně s nimi pracovat, protože už je mám, už znají, kde je kantýna, kdo je dobrý, kdo je špatný, nebo teďka si dám trochu srandu, jo, ale ty lidi prostě znám, vím, co od nich můžou čekat a když s nimi budou pracovat, tak oni budou rádi a porostou v té firmě a budou růst se mnou. Já když si najmu nějakého specialistu, který teďka je na trhu, tak je sice fajn, ale já ho budu rok učit jako moji interní věci, jo. A stejně pokud ty lidi to nebudou chtít, tak to zabijou. No, to určitě, to je jako férová poznámka a férové doplnění, protože ono to není jenom o tom to tam jako to řešení mít, ale pak přesně, pak jako nakonec stejně přijde že nějaký plant manager nebo někdo a zeptá se tak, kde jsou z toho ty výstupy dlouhodobě a souvisí to zase s tím, jak to ty lidi budou používat. No. Díky, Michale. Lubomíre, jak se na to díváte? Co vy byste doporučil firmám? Vlastně jakým způsobem využívat vlastně tohleto řešení na bázi umělé inteligence primárně teda v kontrole kvality? No, tak ja by som sa vrátil k tomu, že čo sa tu deje a deje sa tu naozaj veľké vzdelávanie ľudí v tejto oblasti. Treba si uvedomiť, že nie je to jednoduchá oblasť, aj keď je atraktívna. A máme spoluprácu napríklad s lokálnymi univerzitami, kde im platíme alebo posielame ich na nejaké kurzy priamo spojené s technológiami AI, kde ich vzdelávame systematicky. Pre tých, čo majú záujem a majú samozrejme aj schopnosti sa takýmto veciam reálne venovať. Hej. A okrem toho tu školíme aj poviem, že takmer každého zamestnanca na to, že je to v jeho rukách, aby prišiel s nápadom, kde sa také AI dá použiť, kde mu vie pomôcť v jeho práci, kde vidí potenciál. A máme spustu tým subject matter expertov, čiže ľudí, ktorí rozumejú procesu a vedia si k nemu dohľadať data. A oni nám robia taký predvoj. Oni vedia tie data takou prvou jednoduchou formou zanalizovať, urobiť prvé výsledky, urobiť prvú štatistiku a nájsť v tých dátach naozaj príležitosť. Hej. A tam už sa potom nastupuje aj troška otázka portfólio manažmentu, do čoho investujete, do čoho neinvestujete, čo sa týka toho vývoja, pretože sú aj také nízkoležiace zelené, teda už pekne zrelé plody, ktoré si otrhnete a sú veľmi ľahko dostupné a práve tí ľudia vedia na to prísť, že tam vysia. Stačí ľudovo povedané otrhnúť. Naopak sú niektoré prehnané predstavy, kedy naozaj riešenie je veľmi komplikované a dlhodobé a neisté, hlavne výsledkom. A keď by som to premostil, všimli ste si, že práve v tomto bode obidvaja sme rozprávali o ľuďoch. Takže naozaj ten potenciál je v ľuďoch, to je jedno, v akej oblasti pracujú, tam musia nájsť riešenie AI. A keď sa rozprávame o tom, že ako aj oni sami vlastným svojim ja príjmajú tieto riešenia, tak mnoho z nich má naozaj obavy, že ich to AI ako keby nahradí, čo samozrejme prax ukazuje, že to vôbec nie je pravda.
Reálne máme príklady z výroby, kedy sme ľuďom dali do ruky nástroje, ktoré im uľahčovali prácu, ale nenahradili ich prácu. Stále majú kopu práce aj bez toho. No a potom ešte, keď takýto nejaký systém nasadzujete do reálnej prevádzky, tak sa stretne s takým odporom operátorov, o čom už hovoril aj môj kolega. Nechcú to, je to nové a stačí, že sa urobí tam nejaká jedna malá chybička a on povie, že to celé nefunguje. Nie je to pravda, ten systém je štatisticky oveľa lepší ako operátor. Len operátor má taký prirodzený odpor k tomu, ktorý je potrebné prekonať. A tam nastupuje manažment firmy. Musí to byť veľmi jasne definované aj tlačené z pohľadu manažmentu, že toto je to, čo chceme robiť. Ak to chcú robiť, ale ja si myslím, že nie je inej cesty, oni to robiť musia. Takže tam nastupuje jednoducho manažment a práca s ľuďmi, aby sa tento ich prirodzený odpor prekonal. Mnohokrát im dobrý príklad ukáže, že to je správna cesta. No a na konci, aby som ešte povedal, že čo nám hrozí ako ľudstvu, ja si myslím z tohto pohľadu, dávame tie AI technológie všade, kde sa dá, samozrejme, však ako veď vieme prečo, ale obávam sa, že začíname strácať zručnosti, pretože sa spoliehame na AI. A kde to skončí, ako to pôjde, neviem, ale toto je určite riziko, ktoré by sme mali brať do úvahy a nejakým spôsobom sa aj k nemu postaviť. Ale to je troška mimo tejto témy asi dnešného. Michal to vlastně na začátku trochu indikoval. Já nevím, jestli máme ještě 2 minutky. Určitě, Honzo, máte. Bych ještě poprosil vlastně odpověď na jednu otázku a je taková jako spíš ten pohled do budoucna. Začnu u Michala. Jak vlastně vidíš, jaký má jako budoucnost vlastně tyhle těch řešení, které využívají umělou inteligenci, ono samozřejmě se pořád mění ty modely, to je relativně jako dynamická oblast. Co je třeba budoucnost, já nevím, podívejme se na nějaký krátký budoucnosti, třeba 3 až 5 let. Jako takhle, AI je tady, musíme ji používat a nebude to nejspíš bublina, jo. Už jakoby před pár lety, já nevím, jestli si všichni pamatují RPA, jak to byla strašná, nebo jako robotizace procesů, to byla taková jako bublina, která vlastně se nechytla, jo. AI to bublina nebude, jo. Ta už prostě je, to už jede, vlastně každý z nás používá AI každý den, ani to třeba neví, jo. Takže tam je potřeba se chytnout toho řešení a nebát se ho, protože to nebude za 2 roky, jako že to odejde a přijde něco nového. Přijde to možná víc komplikovaný, víc technický, budou to lepší výsledky, bude to rychlejší. Jo. Takže podle mě, co bude za 2 roky, hodně míst, musíme začít transformovat pracovní místa ve firmách, aby jsme rozuměli tomu AI, aby jsme vlastně měli lidi, kteří jsou schopni to řešit a asi budeme potřebovat méně lidí ve výrobě, kteří třeba kontrolují kvalitu, protože to ta AI udělá líp, kvalitně, nebude potřebovat pauzu. Jo. Takže to je jedna věc. Taková, jak to vidím já, na druhou stranu, je to opravdu velká šance to zachytnout na začátku, protože to začíná teď, začalo to už před pár lety, oni vlastně strojové učení, já nevím, 80. leta možná už začalo, to je jako dlouhý běh, ty firmy jako někteří neúplně chtěli nebo to neřešili, řešili se jako konvenční prostě nějaký Excelové tabulky, ale Excel tu firmu nezachrání do budoucna, je to opravdu o tom použít to řešení, použít ty data, co máte a začít se rozhodovat a nastartovat větší rychlost, protože jinak nás jako Čína a teďka vlastně asi možná i Amerika hodně přejede a my jako zůstaneme na tom chvostu, takže nebát se toho, jít do toho a řešit, než udělat nějakou šílenou velký modely nebo velký řešení velkých problémů, prostě řešit malý problémy step by step, jo, pokusit se to pracovat. Jo, určitě. Díky za to, Lubomíre, váš pohled na budoucnost AI ve výrobě. Veľmi podobne, masívne nasadenie kadejakých kopilotov, ktorí nám budú pomáhať zvládať tie naše problémy, či už sú kvalitatívne, alebo aj hociaké iné, ktoré súvisia s našou pracovnou činnosťou. Ale ja vidím ešte celkom zaujímavú oblasť aj v nástupu takých fyzických kopilotov, kedy naozaj fyzicky tam postavia toho robota a on sa naučí, bude 3 dní na mňa pozerať, čo robím a potom ja si odídem na kavičku a on začne robiť to isté. Tak to som troška zjednoduším. Ale keď sa pozrieme na AI z pohľadu kvality a ako môže prispieť, tak všetci vieme predsa, že najlepšia tá nekvalita je tá, ktorá ani nikdy nevznikne. Čiže ja vidím ten priestor AI z pohľadu kvality
tam, aby sme nasadzovali tieto prostriedky tam, kde môžeme zamedziť vzniku nekvality. A máme tak troška vystaráno. Dobře, tak jo, díky moc. Souhlas, já samozřejmě ano, jo, ale asi v zásadě zase se nedá nesouhlasit s tím, že je potřeba řešit ty jednotlivé, řekněme, oblasti, než prostě tu firmu zabít prostě nějakou jako mega implementací nějakých jakoby řešení a tak, což prostě bohužel v té praxi potom ani nějakým způsobem jako neumožňuje nějakou jako rozumnou návratnost, tak je opravdu jako lepší takovým způsobem řešit ty jednotlivé výzvy a ono to potom se to potom líp prodává i v rámci potom jednak jako těm lidem, kteří vlastně v tom prostředí pracují, tak i vlastně tomu managementu.